jedné straně měsíce čekání a odkládání plánovaných zákroků, na druhé straně obavy samotných pacientů z návštěvy lékaře. I to je efekt pandemie. Pustit si televizi a sledovat třeba fotbalový zápas. Na konci roku 2019 začal Tomáš Obůrka vnímat, že to není jako dřív. Člověk vlastně měl před očima takovou slabší mlhu. V pravém oku měl pokročilý šedý zákal a v levém počínající. Záhy dostal termín v Jihlavské nemocnici. Jenže přišla první vlna pandemie. Dočkal se až v létě s tím, že druhé oko přijde na řadu na podzim. A to přišla druhá vlna. Ta tendence každého člověka je víc zatěžovat to zdravější oko, než to víceméně poškozené. Čekat už nechtěl a tak vyhledal soukromou kliniku. I tam mu zákrok zaplatila pojišťovna. Teď už vidí zase jako dřív. Klinika, kde operaci podstoupil, si nechala zpracovat průzkum. Ten ukázal, že se na rozdíl od Tomáše Obůrky desetina seniorů návštěvě očaře dlouhodobě vyhýbá. Víc než rok si nenechalo zkontrolovat zrak dalších 18% lidí starších 65 let. V té kritické skupině seniorů tam ten zájem zřejmě ze strachu před nákazou výrazně opadl. Ten zrak vlastně podstatný smysl. A u řady seniorů tak zbytečně může dojít k strádání. Podle dat Všeobecné zdravotní pojišťovny loni ubylo i preventivních vyšetření, ať už šlo o rakovinu tlustého střeva anebo prsu. Kardiology zase trápí, že pacienti s infarktem řešívají své obtíže později a tak mívají často i těžší následky. Třeba Richard Češka ale v poslední době zaznamenal u některých pacientů větší zájem o prevenci. Si lidé přece jenom začínají uvědomovat, že i to, že mají další nemoci, že jim přináší riziko i třeba pro ten covid a starají se o sebe víc. A ptají se taky na očkování. To brzy dostane i Pavel Hlaváč, který už od podzimu čeká na operaci nádoru uzlin na krku. Já si nestěžuju, jo? Jako já to chápu. 100% pohoda není, tak bych to řekl. Brzy ale půjde na kontrolu a zřejmě dostane i termín. Podle ministerstva zdravotnictví se nemocnice budou moci vrátit k neakutní péči nejdřív v půlce dubna. Kristýna Posekaná a Tereza Stárková, Česká televize.